V létě loňského roku požádalo letectvo Spojených států o předložení nabídek v rámci programu Light Attack Experiment, původně známého jako OAX. Jeho cílem byl výběr nejvhodnějšího lehkého bitevního letounu, který by mohl poskytovat vzdušnou podporu pozemním jednotkám v konfliktech, v nichž nepřítel nedisponuje sofistikovanou protiletadlovou obranou, a šetřit tím provozní náklady běžných bitevních letounů. Letectvo dlouhodobě zvažovalo dva turbovrtulové stroje, nicméně o program projevili zájem také další uchazeči, mezi nimi aerovodochody z L-159, respektive FA-259 Striker. Soutěž však byla podle serveru DefenseNews.com odložena na neurčito a letectvo chce pokračovat ve zkušební fázi. Program byl zahájen v červenci 2009 s obecným označením LAAR, Light Attack Armed Reconnaissance, lehký bitevník, ozbrojený průzkum. Dva turbovrtulové letouny, které jsou od začátku zmiňovány jako horcí favorité, jsou Embraer Sierra Nevada Corporation A-29 Super Tucano a Textron AT-6 Wolverine. Super Tucano je od začátku roku 2016 nasazován v Afghánistánu v rámci tamního letectva, a to přesně v roli, pro kterou jejich pořízení zvažuje USAF. A jen tyto dva letouny oficiálně v programu pokračují. Původně se hovořilo o dalších letounech, jednak Textron Airland Scorpion a jednak Air Tractor AT-802, což je zemědělský a hasičský letoun, ovšem v ozbrojené verzi AT-802L Longsword. Scorpion je však stále ve vývoji a vyžadoval by více času a peněz, než by mohla začít sériová výroba. Longsword zase nesplňoval některé základní požadavky, jako například vystřelovací sedadlo pilota, a byl vyřazen, ačkoliv byl ze všech uchazečů suverénně nejlevnější. A také například Alenia Air Maki M346 Master, což je proudový, cvičný nebo lehký bitevní stroj, vyvinutý společně s ruským Jakovlevem, který pak svůj projekt dokončil jako Jak-130, užívaný od roku 2010 ruským a posléze také alžírským, bangladeským, běloruským nebo barmským letectvem. Zatímco italské mastery letají od roku 2015 v Itálii, Izraeli a Singapuru, a v USA jsou nabízeny v rámci programu TX, což je náhrada dvoumístného cvičného Northrop T-38 Talon. Jde o letoun stejné kategorie jako české L-159, respektive FA-259. V září 2018 v tendru uspěly firmy Boeing a Saab, jež dodají za 9,2 miliardy dolarů americkému letectvu minimálně 351 proudových cvičných letounů Boeing Saab TX. Jedním z cílů programu lehkého bitevního letounu pro americké letectvo byl vývoz, který měl podle náčelníka štábu letectva generála Goldfina zvýšit schopnost spolupráce s letectvy, která si nemohou dovolit pořízení F-15 či F-16, ale přesto by mohla těžit z nasazování letounu užívaného americkými ozbrojenými silami. Je možné, že za odkladem projektu je zatím nevelký zájem o turbovrtulové útočné stroje ve světě. Naděje pro L-159 či FA-259 tak stále existuje.